V tomhle videu mi blikají světýlka, protože je vánoční a já vám v něm chci přinést vánoční inspiraci. Možná už teď přemýšlíte nad tím, jak tyhle Vánoce strávit co nejkrásnějším možným způsobem, a nejenom Vánoce, ale i advent. A jak to udělat, aby ty dny byly něčím, co bude pro váš život skutečným obohacením. Možná přemýšlíte i nad tím, jaké dárky byste mohli dát svým blízkým. A pro vás mám právě inspiraci, jak to udělat, aby to, čím ostatní obdarujete, nebo sebe, znamenalo skutečnou hodnotu do jejich života. Za sebe sama musím říct, že jednou z nejlepších investic, které jsem v mém životě udělala, byla investice do vzdělání. Do vzdělání v oblastech, které pro mě osobně byly klíčové, které pro mě byly důležité. Já sama pocházím z rodiny, kde se nejenom mý rodiče, ale i mý prarodiče z obou stran rozváděli. A tak já jsem ve 20 letech začala jezdit na kurzy, kde se učilo o vztazích a intimitě, protože jsem nějak cítila, že to je ono, že to je důležité, že tady se potřebuju něco dozvědět. A právě tam začínala, aniž bych to tehdy vůbec tušila, moje cesta lektorky v oblasti intimity a vztahu. A já jsem nade všechno vděčná, že teď už je to 20 let, kdy přináším lidem inspiraci právě ve světě intimity, vztahů, osobního rozvoje, šťastného života a jak si do života vnést to, co si přejete. A moc ráda bych vám předala inspiraci právě v tomhle ohledu, jak to udělat, abyste prožívali vztahy, které jsou plné radosti, lásky i vášně. Jak to udělat, abyste byli ve svém životě spokojení, přestože přichází smutné chvíle, náročné chvíle, tak aby vaší základnou, kterou prožíváte, byla spokojenost, štěstí, hluboký klid a pocit, že váš život má smysl. Moc si pro vás přeju, abyste žili život, který vám dává smysl a abyste si toho byli i vědomí a byli jste vděční za každý moment, který prožíváte. A právě proto přesně do těchto míst zaměřuju svá videa, svá slova a inspiraci, kterou přináším. Někteří z vás možná víte, že mám v nabídce kromě živých kurzů také řadu online programů. A právě na ně jsme letos udělali vánoční akce, tak abyste mohli nakoupit pro sebe nebo pro své blízké za zvýhodněné ceny. A najdete tam program Tajemství šťastného vztahu, který je takovou legendou mezi mými online kurzy a věnuje se jak každodennímu životu v páru, tak oblasti intimity a vědomého milování. Najdete tam kurz Jak žít své sny, což je novinka v té online podobě. Začínáme 1.1. a už teď do něj můžete vstupovat za velmi zvýhodněných podmínek, takže to neodkládejte. Je to kurz, který vám pomůže manifestovat to, po čem toužíte. A nejenom to manifestovat, ale také vůbec objevit, co je to, po čem toužíte. Jak přijít na to, co jsou hluboká přání vašeho srdce. Tak abyste si neplnili něco, o čem pak zjistíte, že to sice máte, ale nejste šťastní. I další rady moje se týkají intimity a vztahu. Jak se otevřít do vztahu pro ženy, které si chtějí přitáhnout toho správného partnera. A nebo jak uspokojit ženu pro muže, kteří by si přáli svou partnerku vidět šťastnou a spokojenou a velmi sexy. Vánoční zvýhodněnou cenu mám i na kurz pro ženy Láska je tvůj zdroj, který budu otevírat opět v únoru, ale už teď je do něj možné vstupovat. A v neposlední řadě jsou to i dárkové poukazy na masáže v Arkája. I ty můžete nakoupit s vánoční slevou. Takže to jsou moje dárky pro vás. A já vám moc přeju, aby to, co v těchto dnech prožíváte, bylo něčím, co vám přináší skutečnou radost, takové ukotvení v sobě a lásku. A ať je to něčím, co se pak i odráží ve vašich vztazích, ať to vnáší pohodu do vašeho vztahu s partnerem, s dětmi, s rodiči a s vašimi dalšími blízkými lidmi. Mějte se moc krásně, pokud se chcete podívat na to, o čem mluvím, tak přidám odkazy sem k videu. Můžete se podívat na můj web denisapalečková.cz, kde na vás už v tuhle chvíli na horní liště vykoukne tahle vánoční nabídka a tam se dočtete všechno ostatní. Mějte se moc hezky.